Půjčili jste si někdy auto a říkali si, jak s tím ten člověk může jezdit? V letectví předpokládáme, že systém údržby je tu od toho, abychom si takovou otázku nikdy nemuseli položit. Bohužel sebelepší systém lze obcházet a podvádět v něm. Následky v podobě zvýšeného počtu nehod z technických příčin na sebe nenechají dlouho čekat. Zdá se vám, že se opakujeme? Kdepak? Jen reagujeme na aktuální situaci. Jen v loňském roce se stala řada nehod a incidentů, u kterých spolupůsobící příčinou byla technická závada. I tak banální závada, jako je prasklý šroub na podvozku, který nebyl pravidelně kontrolovaný a preventivně měněný, se může nepředstavitelně prodražit. Stále populárnějším nešvarem je upisování hodin, tedy zapisování náletu menšího, než je skutečnost do letadlové knihy. Finanční úspora na servisu je zřejmá, rizika asi méně. Zejména v případech, kdy o takových praktikách rozhodují lidé, kteří sami dotčenými letadly nelétají. Frekvence prohlídek je stanovena podle dlouhodobých zkušeností výrobce a jejím prodloužením výrazně vzrůstá nebezpečí závady. U některých letadel se navíc liší četnost prohlídek a životnost dílů podle režimu provozu. Je rozdíl, když s letadlem létáme rovně, nebo když s ním létáme kotrmelce. V okamžiku, kdy oficiálně deklarujeme, píšeme do letadlové knihy něco, co je v rozporu s realitou, tedy právě dokončeným letem, dopouštíme se nebezpečného podvodu. Jak nebezpečného? Stačí si vzpomenout na kauzu L-13 Blaník z roku 2010, kdy fatální nehoda v zahraničí de facto uzemnila provoz těchto legendárních kluzáků. Šetření na údržbě, nepoužívání předepsaného paliva, nedodržování režimu motoru se nevyplatí. Dalším problémem je nezapisování drobných závad. Přece každý o ní ví, tak proč to komplikovat formálním zápisem? Ale co když některý pilot třeba neví, že konektor sluchátek občas nefunguje a vydá se s letadlem sám na řízený let? Problémům za letu lze předejít dobrou údržbou podle skutečného náletu, pečlivou předletovou prohlídkou a netolerováním jakýchkoliv ani drobných závad.